Tady to bude ještě lepší, protože Martin si otvírá další pivo. Martin leje. Protože ve sperma to je vitamin C. Vysvětli nám ten vtip, prosím tě. Ty vole, tak jste tupci z Prahy, vole, nechápete, vole. Takže je to největší lež, co kdy kdo může říct, že ho někdo ožral, vždycky se všichni ožerou sami. Dvouminutový pravidlo je jedna skvělá věc, prostě když se vám něco nechce dělat. Dejte si jenom 2 minuty na tu aktivitu a dělejte jí 2 minuty. Tak to jdu v pondělí do práce na 2 minuty, ty vole. Takže feky, switch front kruk. Feky show. No, jako zkoušel jsem feky show vytvořit, ale i feky var. No. Ale udělej feky var a máš u mě 2. Ale musíš to udělat do měsíce. Ale euro. Tenhle podcast přejmenuju na podcast u piva, ty vole. Protože to zvrtává na absolutně úplně upiva. Přesně, který končí u sraček, hoven a kurbuštu, ty vole. Podcast by... Brkosajů. A ještě, když to uděláš, tak Martin tu šlápu tu objednal. Let's go. Úplně se mi to jako nelíbí a hodně jsem se v tom zklamal. A vlastně pak jsem to přestal dělat, protože jsem se potřeboval sám se sebou jakoby jasnit, jakým způsobem chci jít jako dál, co chci vůbec dělat a jestli mi to vůbec za to stojí něco takového dělat. Ale já jsem si třeba nikdy v životě nedovolil jít k nikomu cizímu na profil a napsat mu tam seš sračka a myslím si, že seš debil. Ale co ten tvůj účes? A líbilo se mi to i dělat si tady copánek. Ty vole, takhle se tady... Už nebudu smát, Marta, ty pět, ty vole. Už chápu, vole, 3 zlaté vlasy Martina Peka. Já si to dělám prdel, 3 zlaté vlasy děda Vševeda a děda Martina jsou dobrý, tak, teda budoucího táty. Ty měsíčně vlastně jsi schopný si tím skateboardingem tou svojí činností takhle vydělat v rozmezí nějakým. Tady se jdu jako konkrétní čísla. Počkej, záleží asi jako jak který měsíc, samozřejmě záleží těch spoluprací. Ježiši, tak to řekni, ne. No nevím, jestli jsem doodpověděl na tu otázku úplně, na co se ptal. Jo, to je to. To práce a v tu dobu mě ten skateboarding absolutně přestal bavit. A úplně jsem si říkal, ty ve, to je úplná blbost. Teď to tady není. Nefunguje to, neměli jsme ani jediný trénink a ani nevím, jak vůbec celá reprezentace bude fungovat dál. Takže já fakt netuším. To řeknu, tak jsem tady jako i průkopník v České republice, moc lidí to tady nedělá a já jakoby nemám tady ke komu zhlížet. Já musím odskočit. Já taky. Že člověk jako vidí a hodnotí. Jo, tak kluci, pokecejte si, my jsme nebyli kacat. Já to taky. Nejlepší podcast, co jste kdy viděli. Jak říká ten Avon, ne? Nejlepší podcast ve střední Evropě. Tohle by se tam v životě nestalo do píči. Vítejte u další epizody podcastu Switch. Dneska to nebude tady jenom o mně a o Kubovi, takový Kubový díl, ale máme tady speciálního hosta a tím je Martin Peck. Martina, čus. Ahoj, ahoj, díky za pozvání. Já tady jako nejsem, ty vole, co to mělo být, tohle vole. Tak asi až řekne Martin, se střídají kamery, tak pak řeknu, že tady... Skvěle. Dneska to nebude jenom o mě, ale o Kubovi, ale... Tomu se říká Jose. Ty vole, ale totálně. Dostal si podcastovýho Jose. Podcastový Jozeho, no, protože ty vole. Já jsem to měl v hlavě jako kamerově, že teď je záběr na nás, pak vlastně řeknu, že je tady host. Ale mimo Martina je tady s námi samozřejmě i Ondra Tráva Trávníček. Ikonický Tráva. Čus. Jdi do píči. Krásný antré, kluci, krásný. Mimo toho, že teda se budeme bavit o tobě, Martine, budeme se bavit teda i o Trávově asi. Tak, ale lidi, kteří nás sledují, lidi, kteří nás sledují obrazově, nejenom na Spotify, protože jsme i na Spotify, tak před námi tady vidějí, nejsou to kraťasy, ale je to, možná to řekni ty, Martine, přesně, protože jsou 2 druhy skatebacků, který ty máš, tak jenom o co se přesně jedná, co je tady před náma. No, tak teď tady máme skateback pocket, to je vlastně věc, kterou jsem vytvářel a je to z toho důvodu, že třeba když jdeš skateovat, tak potřebuješ mít samozřejmě nějaký, něco, jako by ti chránilo skate, když začne pršet nebo sněžit. A jelikož žijeme v České republice, kde poměrně buď dost sněží, anebo dost prší, nebo když jdeš na stole a namontuješ si novýho skate, tak vždycky zákonitě začne prostě chcát. Takže jsem vymyslel tuhle věc, kdy máš prostě skateback pocket, který si prostě strčíš do kapsy, abys to neměl jako velký a nějak tě to neotravovalo. No a když začne pršet, tak to prostě rozbalíš, dáš si do toho skate a je to nepromokavý. To musíš mít ale kurva kapsu teda, ty vole. Ale jako když to zmačkáš, tak se to vejde fakt domů. Když to takhle zmačkneš, tak je to fakt malý, takže já myslím, že je to dobrý. To mě jaký říká žena doma, no. Když se to zmačká. Když se to zmačká, že je to dobrý. No a pak ještě druhý je ten skateback shark a to je větší a to už je normálně, má to ze strany rozepínání a je to prostě skateback, do kterého se, který si můžeš dát na záda, který právě jako není jenom takovejhle menší, můžeš si tam přepínat vlastně, jestli to chceš mít jako na záda jako baťoch, nebo jestli to chceš mít jako tašku přes rameno. Jsou tam udělaný různé reflexní prvky, aby když jdeš večer prostě po pivku, tak aby tě jako nezajeli. A má to spoustu kapes, je to samozřejmě celý vodě odolný, vytvářel jsem to z toho důvodu, že mi přišlo, že tady vlastně něco takového chybí.
A tak jsem si udělal prostě takovouhle věc, kterou sdílím zatím v menším množství jako s ostatníma skaterama a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Prostě Skate Family. Okay. Ty si nám sem do soutěže přinesl ten větší šunt, jo? Ten lepší a... si nechal prostě. Mně se prostě líbilo to, že je to, proč jsem ho chtěl víc propagovat, protože tenhle ten ještě jakoby takový spíš řekněme novější, ten Skateback Shark už vlastně měl jeden drop, kde si všechny věci vypnou, všechny tedy kousky vyprodali, teďka bude druhý drop a líbilo se mi tohle, že to ještě není tolik zpropagovan, takže jsem to sem vzal, aby to lidi viděli a protože jsem byl včera na Stalinu a nedej bože, koupal jsem pole. Je to dobrý, je to mokrý. No budeš pěkně smrdět, takže pohoda. Smrdět? Pivo nesmrdí, vole. Ne, on bude smrdět. Tak, no. Jenom abych to nějak uzavřel. Dámy a pánové. Ty jsi otevřel právě. Já jsem to otevřel. Chceš otevřít další nebo co? To já si dám, to se neboj. Ale tenhle ten Skateback Pocket budete samozřejmě moci vyhrát. Já bych si u toho v rozkroku už tak jenom říkal. Asi to suši. Asi z toho tak nadšenej. Já jsem z toho nadšenej. Budete ho moci vyhrát samozřejmě u nás na Hero Hero. Když budete sledovat hlavní epizodu nebo i bonusovou epizodu, tak budete znát odpověď na soutěžní otázku, kterou právě najdete na Hero Hero, takže doporučujeme sledovat celý epizody, kde uvidíte možná ještě víc, než jste viděli teď, ale hlavně se rozvíjete tu odpověď. Asi se přesuneme dál. A ne, bych... ne, počkej, já bych se hrozně rád vrátil těm taškám, víš? Okay. Protože mi přijde docela úsměvný, že zrovna Martin Peck je jako výrobce a designér tašek. Výrobce a designer, vidíš, tak jsem si jiný jako... No tak navrhl jsi tu tašku, no, jasně, sám ne. No jasně. No. A to má jako souvislost, jo? No. Pro lidi, co nevědějí. Já pokud se nepletu, tak... Myslíš, nazdar tašky je tady pátek? Nazdar tašky je tady pátek a pak... Já bych mohl vlastně vyrábět tašky. To asi mezi sebou nemá jako nějakou spojitost, ale... No a kde vlastně vzniklo to taško? Tohle to vzniklo ve Strašnicích. Myslím, že jsou toho byli ty. A myslím, že to můj brácha, ne? No tvůj brácha, Mára Štefan, ty jsi toho byl taky. A vlastně tam to vlastně celý úplně jako prapůvodně vzniklo. Já jsem to jenom trošku víc propagoval. A proč ale taško? Já vůbec nevím. No nejdřív jsme si házeli kytary na skejta. To jsme si flusali na skejty. Jo, jako flusnout na skejt ve Strašnicích znamenalo, hodil jsem ti kytaru na skejta. Proč? Asi, že to možná vypadalo jako kytara. Tak to byly takovýhle Strašnický. Ale to je vlastně vysvětlení toho, proč se pak... jako označujeme jako tašky. Pak vlastně někdo někomu řekl, že jsi upá taška a z toho to vlastně celý začalo vznikat. I jelitová třeba. No. Jako a taška, malá, velká. Taška jo. Má jako jednu funkci, je to taková, no já nevím, proč taško. A takže když to bylo teda ve Strašnicích, že jste si teda házeli kytary na skejty, tak z toho vzniklo jako potom 3D kytara? Takže to flusa na to. Ne, tak to měl Míra Kvapil, že jo? To měl Míra Kvapil se Špačkem a s ostatníma. S hormonem. A vůbec s hormonem. To se tak pobavilo. Ale vůbec... přezívka a zase jíhal můj brácha. Fakt? No, jo, jo, jo. Tvůj brácha byl geniální. To jo, s Márou Štefanem. Já dal čertovi přezívku a to, co to ta se chytla teda, nebo můj brácha taky. A Ginger třeba, ta dostala od bráchy, Ginger. Vy pamatujte si Ginger? Kdo byl? Ginger? Ginger to je fighterka teďkon. Teďka bojuje? No, ona už dlouho. A já jsem ji dlouho neviděl, ale ona začala dělat nějaký bojový sporty. Já jsem ji asi naposledy viděl, když jí na kalbě Ducktail spochcel na Štvanici. Tak už bude tak 15 let, ne? Už no, jenom to jméno Ducktail zní velice historicky. A od týho bych zemí neviděl. To byla taky taková zajímavá story. No, no tak teď by jí pochcel asi... No. Teď by dostalo držky. My jsme se koukám do těch peprností dostali o hodně rychleji, než obvykle. To je jasný. Dneska je to speciální díl, no, je to protože speciální, tady k tomu to máme i speciální pití. Kuko, co jsi dělal, že máš úplně mokrej klín? Já jsem z toho úplně tak nadšenej, ty vole. Tady vedle tebe. No tak to, kdybys byl žena, chápu, ale zrovna, no dobře.
když se ti projevuje nadšení tímto způsobem. Přesně tak. Si rozhodil packama, viděl? No, dost těch sraček kolem. Hele, takže, kde jsme to skončili? My jsme ještě nezačali, vole. Ty se chtěl na tašky. Takže tašky, nevíme, proč se říká taško, ale si ví... A ty vlastně ani nevíš, proč ty tašky vyrábíš. No to vím, protože mi vadilo, že tady, nebo přišlo mi, že tady chybí jako něco, co já potřebuji a používám, tak jsem to vytvořil a zjistil jsem, že to baví i ostatní lidi, tak jsem to začal jako postupně dělat. Jakože na tu cestu z toho, když přijedeš tím autem do nějaký hitý haly, před tu halu. Každej tak, nemá auto, ty vole. No každej ne, ale že to potřeboval Martin, víš, to mi přijde jaký. No, tak protože když vycházíš vůbec domova, tak já si beru poměrně dost věcí sebou, asi beru náhradního skejta. To vím, skýta, já jsem s tebou bydlel, vím, co si všechno nosíš. Mám náhradního skejta, beru si náhradní boty, beru si náhradní oblečení, takže jsem chtěl mít prostě package věcí, abych si to mohl dát do jednoho nějakého futrálu, to si celý sebou vezmu a dám si to prostě do auta a pak si to celý přeměním. A to bylo, se vejde do té tašky. Tohle je z toho důvodu, aby si buď to mohl nosit jen tak skejtat, jak jsem říkal, to je skateback pocket, aby když začne pršet, nebo prostě si to chceš jenom večer potom přenést, nevím, že když do hospody nebo někam, tak si to dát prostě ten skate vlastně do toho bagu, ale hlavně je to primárně kvůli tomu, když fakt začne přesně, když seš někde ve skateparku a začne ti prostě pršet a než dojdeš domů, máš zmoklýho skejta, seš úplně nasranej a mně se to stávalo pravidelně, když jsem šel na Stalina, vždycky jsem si v létě namontoval novýho skate a stalo se mi to třeba 5x za sebou. Že se vždycky začalo pršet a neměl jsem tam sebou nic. Tak mi přišlo dobrý vymyslet takovouhle věc, prostě hodíš do toho skate a dáš si to přes rameno, nemáš to mokrý, od toho 20, tak konec. Dává to smysl, no. To jsem chtěl udělat. No a pak ten druhý jsem vymyslel, aby byl samozřejmě jako lepší, aby si to mohl dát na záda, aby to bylo trošku pohodlný, protože když jsem měl nějaký jiný skatebacky, co jsem zkoušel od jiných firm, tak prostě třeba ze zhora zase do toho pršelo, protože to nebylo dobře uzavřený, nebo zase to nebylo dobře nepromokavý, prostě byly tam jako různé věci, které se mi na tom nelíbily, tak jsem si udělal svůj a samozřejmě mám ještě jako další verzi, na který teďka pracuju a kterou chci potom posunout dál, to bude taková víc jako cestovnější, že se tam vejde ještě víc věcí. Bude to taková ta taška, taštička ze South Parku? Je to taška prostě velká. Taška malá, taška střední a taška velká. Taško. A bude mít kolečka a takový to madílko? Ta větší. Já docela to trefil, jako zrovna jeden prototyp teďka doma mám takový. A když se jí dotkne někdo cizí, tak mu propíchá ruce. Ježišmar, ty no dobrý, jsi tu Plzeň nepít, ty vole. Tak daleko nevím, ale... To bylo v South Parku, ne? Cartman měl tašku E4000, nebo jak se to jmenovalo, a Kyle mu ji chtěl vzít, teda něco a... No to je jedno. No. Tenhle díl jsem zrovna nevěděl a chápu pointu. Prostě. A prosím tě, tady pro mě a pro pana Brože důležitá věc, že bychom začali skateovat. Ten skateback, ten větší, bude mít nějaký otvory na lahvová piva? To je dobrý point, jako jsou tam různé kapsy, je tam kapsa vlastně i po straní, tam si pak můžeš dát různé věci, takže určitě tam vejde nějaká plechovka. Takže začneme. No Kuba furt skejtuje. A jo, to za prvé a za druhý napiju vůbec žádný alkohol. Takže dvě lži na jedno. Ale má krátké nohy, takže popojedem. Popojedem, přesně tak. Proto jsem v Guinnessovce jako nejkratší noho, no to je jedno. Noho lezec. Noho běžec. Noho skejter. Ale já jsem chtěl navázat na to, že jak tenhle ten pocket, tak i ten vlastně ten větší, tak je to všechno vlastně tvoje značka Skate Family, která je od minulého roku venku. Je to tak? Je to tak. A mě by zajímalo, protože v tuhle chvíli ta značka je pořád vlastně tak nějak pod distribucí Ambassadors. Ta značka je moje, ale domluvili jsme se, že si tam udělám svoji podznačku, že se oddělím od týmu Ambassadors a že tam budu mít svoji podznačku Skate Family, ale vlastně Skate Family celkově vzniklo dřív, než jsme se na tomhle celém vůbec domluvili. Je to moje značka, je to vlastně čistě pod tou distribucí, ale vlastním to já. Je to prostě moje věc čistě. A vzniklo to z toho důvodu, že se mi prostě nelíbilo, jak se lidi k sobě navzájem chovají a že prostě tady furt řeší hrozně sračky okolo. A já jsem si říkal, že prostě chci mít okolo sebe partu lidí a vytvořit prostě lidi, kteří se budou bavit skateboardingem, který to bude bavit, který nebudou zbytečně okolo sebe vytvářet nějaký úplně nesmyslný hate. A tohle je jako moje myšlenka a jako cíl, co chci vytvářet, takovou komunitu lidí. Dělal jsem i různý Skate Family srazy, kde se prostě sešla spousta lidí z celé republiky, vlastně se dá říct. Protože jeden přijel z Liberce, další přijel z Aše a tak, takže to bylo docela zajímavý. A vlastně jako propojovat i ty lidi navzájem, že prostě najednou pak kluci třeba zjistili, že jsou ze stejného města, přijeli tady na ten sraz a zjistili, že jsou ze stejného města, tak teď spolu skejtou. A prostě propojovat celkově tu komunitu a zbytečně neřešit nějaký píčoviny okolo a prostě bavit se tím skateboardingem. To je jako, a neřešit hlavně, jestli jsi bílej, žlutej, černý nebo jakýkoliv, protože to je taky věc, která v dnešní době je úplně pro mě úplně nepochopitelná, že vůbec někdo něco takového řeší. Takže jsi takový integrátor tašek,
všech různých ras. I tak se to dá říct. Takový rastaš. Rastaš, tak se úplně, ne? Rastaš. No nic, dobře. Tak a ty, jestli můžu? Ne. Jo? No tak sorry. No. Tak. Můžeš. Jo, děkuju. Jsi hodnej. Miluji tě. A jaký jsou plány s tou značkou do budoucna? Plánuješ nějaký tým velký, 10 lidí, jezdit na tour, no, točit na, videa? Na to by nejdřív samozřejmě jako museli tady hlavně lidi pořádně se snažit jezdit. Teď už konečně díky tomu, že docela do toho tlačíme v různých rozhovorech, aby lidi fakt začali makat a jenom nepozili s botama za 20, tak se už pár lidí začíná snažit. Na co narážíš? No, na mladou generaci lidí, kteří jako mají plnou hubu keců, ale nikdo pořádně neskejtuje. Hmm. Ale teď už se to začíná. Aspoň pár lidí já vidím a každýho supportuju, když ho vidím někde ve skateparku nebo když někde jsem a vidím, že se snaží a snaží se posouvat dál, tak já mu dávám svůj vlastní props. I když je to boro na nějakým malým railu a snaží se to překonat, i tomu dávám props prostě. Jenom mě nebaví vypozen lidi, kteří jsou oblíklí v hadrech za nesmysl a pak mají plnou hubu keců a to mě vůbec nezajímá. To je věc, která jde prostě úplně mimo mě a je totální tojové. Takže to neuznávám a uznávám lidi, co makají, co se snaží něco vytvořit a spoustu lidí se snažím právě takhle potom i propojovat a když mají nějaký problémy nebo něco, tak mi třeba i píšou, takže s nimi občas i pokecám třeba na Instagramu a myslím si, že jim to nějak mentálně docela jako pomáhá, že třeba já mám rozbitý boty a smějou se mi tady ostatní kluci a takový jako věci, takže, takže si s nimi občas pokecám a myslím si, že jako to má jako nějaký svůj smysl, že to někam vede. A tímhle s tím bych se chtěl vydat. Kam značka bude pokračovat? Letos mám teďka už vytvořen 2 nový designy, který bych chtěl letos vydat. Celkově by měly být 4. Chci to vždycky dělat po limitované edici po 100 kusech, protože se mi líbí jako ten smysl těch limitovaných věcí, že to prostě nemá úplně každý. A to je vlastně zatím momentálně ta cesta, kterou bych chtěl jít. A uvidíme, jestli bude nějaký tým. No. Prostě musí tady být lidi, musí být vidět a musí být v pohodě. Takže takový lidi, jak chci okolo sebe. Jsi hodně vidět, no. A proč to? Proč? Protože ty jsi byl vlastně v ambasadoru, normálně jako profík. Proč? Proč vlastně? Protože tohle to všechno si mohl vlastně jako dělat i v tom ambasadoru. To byla trošku jako interní myšlenka už dlouhodobá přímo z ambasadoru z distribuce. Jako co přesně teďka myslíš? No tak, aby jsem se já oddělil od toho týmu a vytvořil jsem si to vedle. S tím já jsem tam přišel tehdy. Jako abys vodil Martina, jo? No. To nezní úplně jako pozitivně. Ne, ale takhle, jsem to, ne, takhle jsem to myslel. Takhle jsem to, s tím jsem tam přišel, že prostě jako by Martin s Maxem měli mít nějakou sesterskou značku, že? To se předtím, tady taková nabídka byla, ale samozřejmě ty podmínky k tomu nebyly tehdy to bylo nastaven tehdy, tak. To bylo v 80. letech, ty vole. Ne, jakoby dává to smysl, jako dávalo by to určitě nějaký smysl, ale Maxi šel svojí cestou a já se jdu teďka svojí cestou, uvidíme, jak to bude fungovat. Víceméně jsem do toho byl, řekněme, takhle jako situovaný, takže jsem to vzal tak, jak to je a snažím se to brát tak, jak to je a uvidíme, co se s tím bude dít. Samozřejmě rád bych měl nějaký lidi okolo sebe, který budou fajn, se kterýma budu cestovat, se kterýma budu vytvářet nějaký dema, protože mi strašně chybí, že vlastně se vůbec takovýhle věci jako nedějou, jako dema prostě. Zajedeš někam do města a uděláš si prostě demíčko. Jsem to řešil už s Etnisem teďka, že bych tenhle rok chtěl jako vytvořit nějaký takovýhle jako akce, kde se budou rozdávat ty věci. Zaskejtuješ si, uděláš toho video, který si dám prostě potom k sobě na YouTube, když to celý zařizu. A chtěl bych se prostě celkově věnovat tomu skateboardingu takovýmu, jaký je, protože mě to baví. Teď jsem si to hodně v Americe srovnal a ujasnil, že prostě závody jsou fajn, chci se jim nadále věnovat, ale chci se zase věnovat i té části, kterou jsem dělal vždycky. Natáčet videa, natáčet profily, jezdit víc na streetu a tak. Samozřejmě bolí to, stojí to nějaký čas a úsilí, ale je to vlastně věc, kterou miluji a kterou prostě chci dělat. Takže tímhle s tím směrem se Skate Family a vůbec já teďka budu ubírat. Budu se rozbíjet jako svý. Hele, a co myslíš, že jako způsobilo to, že lidi prostě už nepořádají ty dema? Respektive mně přijde teda, že o ty dema není zájem, než by je někdo nechtěl pořádat. Nebo třeba zrovna to, jak jsi říkal, že nemáš rád, když se někdo tamhle pózuje prostě s botama. Neubírá se to všechno spíš tímhletím směrem? Že o ten skateboarding už prakticky vůbec jako nejde? Že málo kdo se prezentuje na těch sociálních sítích jako true skater prostě, ale všechno je to spíš o tom, jako hele, podívej, já se oblíknu, hele, já mám tady, vole, tohle, to tamhle, tohle si koup taky. No, to říká docela dost lidí, že o skateboarding není zájem, ale potom, když tady vytvářím TikTokový videa, kde učím, jak nalepit třeba grip, tak to prostě má 200 000 hlídnutí. 200 000, jo. No a jakoby
ty věci jsou tam nesmyslný, jako nějaký má 70, další 200, další jak se odrážet na skateu má prostě 100 tisíc, takže já si nemyslím, že o to není zájem, já si myslím, že je to jenom špatně prezentovan třeba, proto nejsou potom na různých akcích jako lidi, protože o tom nevědí, že to vůbec existuje, že to vůbec je. Takže já si myslím, že je to chyba spíš marketingu toho, že jako to nedají vůbec vědět. Víš, že prostě jako dřív to bylo tak, že byl český pohár, tak se vzal prostě plakát, v Olomouci se to hodilo do všech hospod, prostě Goča všude rozhlásil, hele, bude tady český pohár, všichni doražte. No a byla to nesmyslná akce. Tak kdo to dneska dělá? Nikdo. No, protože to byla vzácnost. No a tak právě proto dneska si myslím. Jsou lidi přežraný už právě z těch sociálních sítí všeho. A... Jo, ale každý se s tebou chce pobavit, chce si na tebe šáhnout, chce prostě si s tebou zajezdit, prostě ty věci furt fungují. Já to vidím, s kým komunikuju, co to vytváří a nemyslím si, že by to bylo mrtvý, myslím si, že to akorát nikdo nedělá a právě proto to chci změnit. Čili pokud máš 200 tisíc hlídnutí za video, kde se odrážíš na skate, nebo... Skupy teďka mluví totiž jako závěs, protože on udělal trick tip na Mongo, kde se tak jedná o odrážení a takový to, to nemělo. Tohle bych nazval jako skupinu edukačních videí. Ok, ok, ale v tom případě, jako člověk, který si založil svoji firmu teďko, tak vlastně máš 200 tisíc potenciálních zákazníků třeba na tvoji tašku. Nebo třeba 600 tisíc, to mám na YouTube. Jo, tak jako průzkum trhu je to dobrý, ne? No, jako víš určitě. Vlastně, kolik lidí to zajímá. No jako právě proto říkám, že si myslím, že skateboarding lidi zajímá, akorát je to tou prezentací. Jakoby záleží jenom na tom, jak to odprezentuješ. Jestli o tom nikdo neví, tak je divný, že tam pak nikdo nerazí. Jestli máš produkt a nikdo o něm neví, no tak je divný, že si ho nikdo nekoupí. Že? Takže dobře. Je to pořád jenom o tom, aby to ty lidi vůbec věděli, že to existuje, že to bude, že se to bude pořádat a tak dál. A proč se třeba ty lidi, kteří jsou aktivní jako ty na těch sociálních sítích, že mně přijde, jako, že většina z nich se začne třeba tím skateboardingem, jako tou tvorbou okolo toho skateu, ale odebere se to úplně jiným směrem. Tak proč chceš větší čísla, že jo? A větší čísla musíš jako víc obecňovat. Skateboarding je hrozně konkrétní věc. To je stejné, kdyby si hrál kuličky, taky to bude zajímat jenom pár lidí. Takže mi chceš říct, že ten, kdo začne jako skateový youtuber nebo nějaký ten influencer, nebo co to je, na kdekoliv, tak časem zjistí, že je to uzavřená skupina lidí a chce jiný čísla, tak začne přestoupí na to, jak si kupovat boty nebo hadry nebo jak se oblíkat a tohle to zajímá nejvíc lidí. Pokud chce samozřejmě větší čísla, no tak musíš dělat co nejvíc obecnou věc. To znamená, nevím, já mám rád ty lifehacky, takže jsem udělal jedno z videí, jak si brousit nůž normálně o hrnček. A taky to zajímá spoustu lidí. Protože jsem byl v Americe, byl tam skurvený tupej nůž, říkám, ty vole zase. Tak jsem otočil hrnček, no a tam máš prostě tu keramickou část a o to si to nabrousíš. Okay, ale mě to zajímá, no, takže musíš udělat věci, co... Ale koukají na to zase jenom lidi, kteří koukali na tebe předtím jako na skejťáka, ne? Koukají na to všichni možný lidi, protože ten algoritmus to doporučuje nejenom skýt. Lidem, co mají brušení nožů, tak se doporučuje to prostě, lidi... Ne, lifehacky třeba, celkově. Doporučuje to lidem ty videa, kteří sledují prostě lifehacky. Takže samozřejmě začneš na skateu, no ale tak jako nejezdíš jenom na skateu. Děláš spoustu věcí okolo, no a to téma toho skateboardingu se dá jako relativně dost rychle vyčerpat a vymýšlet nějaký nový zajímavý věci už pak přechází v totální crazy věci, že by se musel oblíknout jako, nebo jezdit třeba na hej, nevím, něco takovýhle, jako aby to bylo, aby to byl virál. Takový tady jsou. Ale neměli moc úspěch. Protože nebyl YouTube. Pozitivním slova smyslu. No jasně, no právě proto říkám, to už jsou pak jako crazy věci. Takže pokud chceš jako samozřejmě vyšší čísla, musíš dělat věci, které jsou jako pro všechny lidi, nejenom pro tu komunitu skateu. Rozumím, no, takže prostě přestoupíš ze skateu jakoby k dalším věcem. Jasně, čili ve finále jsi mi odpověděl na tu otázku tím, že to děláte proto, abyste měli vyšší čísla, větší sledovanost a generovali třeba větší peníze za to. Že se od toho skateboardingu, od toho kórovýho, nemluvím třeba konkrétně o tobě, protože ty jsi furt v tom ještě jako hodně zainteresovaný v tom skateu, ale ostatní tyhle ty, kluci tohohle typu se z té cesty skateboardingu dostanou vždycky jinam. Takže to dělají proto, že chtějí větší čísla generovat větší peníze. Nemyslím si, že je to jenom z toho důvodu. Myslím si, že tvoje životní cesta nevede třeba jenom skrz tohle. Myslím si, že začneš jezdit na skateu a pak prostě zjistíš, že tady vede i jiná cesta a že prostě se teďka zajímáš prostě třeba o boty nebo že se zajímáš o něco jiného. Takže jakoby jde to ruku v ruce. Prostě ukazuješ to, co tě zajímá, no a jakoby tou cestou jdeš. Takže není to jenom čistě o tom, jako samozřejmě může být. Spoustu lidí to může dělat jenom čistě proto, ale může to být i proto, protože se prostě stočíš. Tvoje životní cesta se prostě stočí někam jinam a tebe začne zajímat něco jiného. Prostě jako nemusíš být jako 100% fokusovaný na skate. Mně přijde, že se to vždycky stáčí jako podobným směrem. Tím konzumem a takovýma věcma, že to lidi jako chápou. No mainstream, a, no, ano, je to tak. No. Se, no, proč to zajímá nejvíc lidí? Já si můžu zeptám, takhle teda, když já nevím, kolik mělo views to broušení toho nože.
Já taky ne, ale řekněme 100 tisíc. Nevím teďka, ale já jsem to dal na TikTok i na YouTube Shorts, protože je to podobná vlastně jako platforma, takže tam vždycky házím. Jako no. A teď se zeptám, ty kdybys třeba teď jako vydal jako street part, myslíš si, že by měl víc lidnutí než broušení nože? No určitě nebudem, protože to je jenom pro konkrétní skupinu lidí, kteří rozumí skateboardingu. Okay, ale a to není to blbě? Brusičů nože je víc. Ne, to je lifehack, který jako lidi zajímá. To není jako obroušení nože. To je že to každý dělá. Každý to potřebuje. Je to obroušení klasický, ale o nějaký hrnek. Ne, ale to o tom, že to každý potřebuje, jako z nějakého důvodu. A je, že je to zajímavý. Potom jsou lifehacky, že ti ulehčí život. Takže ty prostě někam jedeš na dovolenou, máš tam tu pejnu, říkáš si ty vole, co s tím zase udělám. Otočíš hrníček a uděláš hotovo. A máš to. Takže to pak v té džungli, kde máš jenom ten nůž a nemáš nic, tak budeš kurva schánět hrnek, vole. Ne, tam si nabrousil nůž. Tam snad vemu šutr, ne? Já obrousím to o šutr. No, tak jsi měl udělat lifehack o šutr. To je to ale podle mě to máš od toho borce, vole, z té Magby, jak na něj běžel, vole. Tak vohrníček si to tam párkrát mošoural. Ten to tam udělal o mramor. Tak ho to je perfole. Tam mají mramor právě, tam si to mohli jako na to. Ale o ten kámen je zase potenciálně víc jako lidí. No to je jedno. Já rozhodně nejsem jako no, když budeš hodnej žít, když budeš žít v lese, tak asi by bylo zajímavější dělat videa o tom, jak brousíš věci v lese, ale jako vzhledem tomu, že většina lidí žije v nějakém jako domově, kde mají třeba i hrníček, tak právě to je to, co ty lidi zajímá. Chápeš? Stejně jako když zajímalo lidi, teďka jsem ukazoval, jak si sundat grip za pomocí fénu, taky to mělo docela úspěch, taková jakoby ve svým podstatě blbost. A to jsou takový malý drobný vychytávky. No teď se každý zajímá, jakoby, co je, čím více to divnější a zajímavější, tak tím to má samozřejmě větší popularitu. Čím větší sedlák, tím větší, čím větší sračka, tím víc to lidi zajímá. No. 1 800 000 na TikToku, jak se točí můj skate dokola takhle. Tak? Brouze. No. Já jsem viděl, mě to pouštělo. Já jsem to ukazoval. Já jsem smutný. To je normálně prdeli. No, ale protože to je vizuálně zajímavý. A jak tomu hudba, která do toho jde, a to ty lidi dneska zajímá. Nebo je to tak jednoduchý, že to většina těch retardů chápe a proto na to jako čumně, že jo? No teď jasně. A říkám, vizuálně je to zajímavý prostě. A to je prostě dnešní doba. Ať chceš nebo ne, můžeš to přijmout nebo to nechat být, jo? Byli všichni takovýhle, kam to spěje ten svět, kdyby všichni zajímalo, nebo koukali převážně na věci, které chápou, jako že se točí skate v nějaký rouře. Ne, tam jde o ten vizuální efekt, tam jde o to, že je to satisfying moment, že prostě to jde do slow motionu, kde se točí skate prostě v rouře a vypadá to zajímavě, takže je to vizuálně zajímavá věc. Ne, takhle konkrétně třeba tohle, ale prostě lidi zajímají jednoduchý, chápatelné věci. No, teďka to je třeba ten TikTok a tohle, kdy prostě já jsem viděl jenom nějakých pár věcí z toho a říkal jsem si, je to vážně jako... No taky koukám. Proč to ty lidi dělají? Jako proč se třeba nějaká písnička hrála a oni dělali nějaký grimasy? Říkal jsem si, proč? Co to je za bullshit? Jakoby? Proč se baví? Tak lidi se chtějí bavit, že jo? Ne, oni se předvádějí. Tyhle, co to dělali, se předváděli. To byly prostě jako a dělali nějaký grimasy a tohle. No, jako za mě úplně nepochopitelná věc a ty čísla. No, protože jsou potom bizáry. To je zase další stránka věci. Buď máš věci, které jsou zajímavé, anebo které jsou bizarní. Samozřejmě, ty, co jsou bizarní, tak ty mají samozřejmě velký čísla, jako Shopaholic, Adele a spoustu dalších Sugar Danny a tyhle ty divno lidi. Je tak prostě... jako největší čísla mají porna, že jo? Co si budeme povídat? No to jo, ale tak to jakoby splní nějaký potřeby. Ale nemám potřebu koukat na nějakou píčovinu. No jo, jenže to právě může taky splnit tu potřebu v tom smyslu, že ty lidi, kteří to teda jako natáčejí, tak ty říkáš, jo, mají potřebu se předvádět. To je jedna věc, s jakým účelem ten člověk to jakoby točí, nebo proč to dělá. Mě zajímá ta druhá strana. Ale ta druhá strana, která na to kouká, pro ně je to zábava, to je prostě entertainment. A dneska, když vezmeš třeba ten TikTok, nebo prostě i ten Instagram, ale hlavně ten TikTok, tak to je tak jako rychlá síť, kde to funguje na principu jenom, že ty jedeš takhle palcem a jedeš video za videem. Kvantita. Jo, wow efekt prostě. A najednou tam na tebe skočí něco, co tě prostě jako na chvíli jako zabaví, pobaví. A když to třeba vezmu jakoby na svém příkladu, co se týče TikToku, tak já se na tom jako dokážu zaseknout, ale jsou to chvíle, když prostě třeba už večer jako jenom si jako lehnu, teď si to otevřu a jenom se na tom zasekneš a koukáš. A teď se u něčeho zasekneš, že hele jo, tohle mě třeba jako zajímá, nebo mě to pobaví. A to tam potom hází ty views, protože se na tom člověk zastaví, protože nejde rovnou jako dál. Takže ono to splní ten účel jenom nějakého jako chvilkového pobavení. Ale že by si z toho musel ty vzít ze všeho, jako toho něco jako hodnotného, o tom to vůbec není. Samozřejmě, lifehacky... No to se snažím právě díky těm jako edukačním věcem dát tam tomu přidanou hodnotu, aby to nebyla sračka, že tam frérka takhle skáče s kozama a ho psají do rytmu, víš to. To tam je někde? No pozor, já jsem jako narazil na video, kde...
jako když jste tady zmiňovali teda to porno, jo. Nevím, jestli nám to YouTube monetizace nezabanuje, protože... Porno je podle mě umění, jako. My monetizaci nemáme, takže můžeme. To je zprve, ale life is porno, byt, no. No, ale co chci říct, že aby to jako ty lidi, kteří tvoří na tady ty sítě, jako by obešli, protože samozřejmě tenhle obsah ty nemůžeš tvořit, kdyby bylo explicitně prostě ukázaný tohleto. Ale jsou normálně videa, kde jenom jako holka takhle dělá a jenom no, vlastně a dělá jako... kámen, nůžky, papír teď. Kámen, nůžky, a já jsem si říkal, tak to je v prdeli, jako co už jako, a přesně ty jsi zmiňoval jako ty kozy, jak tam jenom skáčou. Jo, tak... Máš tam to vizuálno, máš to tomu něco, a mají ty lidi, tam píšou, protože ona tam třeba odpočítávala třeba odpočítávám od 10 do 1. 1, nebo 10, 9 to. A teď tam lidi píšou komenty, protože pak tam máš takový ty verze, že se jako odpovídá, že ona tam má tu odpověď toho člověka, jo, a ona to dělá to video. Ty reakce. A že ty lidi počítej od 50. Já to nestihnu. No, jako. Protože jsou to uchyláci, kteří prostě to chtějí vidět, že jo? A úplně si říkáš, tak to je... to je furt ta dobrá varianta. Kamarád to je prostě jako úlet, že, jako. Že viděl... To je zase nějak... šok, jako, že to prostě že to šokuje, že jo? To jsou zase ta další část videí. Podcast s nějakou pornohvězdou a ona prostě, že jako na OnlyFans, že vydělává jako neskutečný prachy. A že za 10 dolarů nebo za 30, to je jedno, za nějakou částku prostě nesmyslnou, jí pošleš fotku svého bimbase a ona ti ho zhodnotí. Jo, to si dělá. To jsem neslyšel. To jsem neslyšel. To je normálně, kolik jsi dostal? Já jsem nedostal nic. Bubo, nic z toho nedělej. My tě máme stejně rádi. Ale to má jako dick rating. On i ví, jak se to jmenuje. No jasně. Tak to je, no to je jo, tak jako veselý tady internetem teď non-stop. Protože jako... právě, když jsi zmínil OnlyFans a to, tak jedna věc je obsahu, který tam oni dávají jako běžně, jako na nějaký pravidelný bázi, ale na čem oni vydělávají nejvíc, tak jsou soukromí věci na vyžádání. Soukromé zprávy. To, že si s nima můžeš psát, to, že vlastně jim můžeš poslat toho bimbase a tak dále. A potom se stává to, že tyhle ty holčiny prostě jako tam fakt vydělávají takový prachy, že si říkáš, ty... Ale jenom chci říct jednu věc. A moje žena dělá ty vole v nějaký cukrárně nebo něčem. Ale chci říct jednu věc. Já chci říct jenom jednu věc. Tohle svým sponzorům do portfolia posílat nebudu. Tenhle rozhovor. To asi ne. Ale tohle se bavíme jenom o realitě. Tohle je přesně ten entertainment. Jo, ne, tak já dělám různý portfolia třeba pro sponzory, aby viděli. Pornfolia? Pornfolia, ano. Aby viděli, jako co dělám za práci, tak tohle tam nebude. Tak asi tu práci děláš blbě, koukám. Ne, naopak, je to taková zábava, že zrovna to nebude. To tohle pro mě absolutně, vole. A oni to stejně sledujou, takže to je... Ale jako tohle je fakt jako... Ta všeho chuť, co dneska na tom jako internetu je, to je prostě a to je ještě jako... málo, že to se ještě nebavíme o dark webu, že jo? No, to je už je tohle, úplně, tohle úplně nic, že jo? Tohle je úplně jakoby nic z toho, no, že to není nic vrácené, když tak vemme. Já jsem asi tak nevědomý, jak jsem byl, nebo jak se to říká. Ale já jsem kolikrát chtěl jako si, jako ten dark taky web, jako o něčem, ne, tak jako nemám ten, jak se to jmenuje, makro? Na foťáku. Jo, takhle. Já bych to neuměl jak poslat. Ne, o tom dark webu, že jsem si chtěl něco zjistit. A já s toho mám strach si o tom něco zjišťovat. No přijede FBI a půjde. Jako, já mám třeba spoustu těchto věcí v takové kategorii, že o nich radši ani jako nechci vidět. Jo. Nebo víš, nebo takhle obecně. Když o tom nevíš, tak tě to neláká. Nebo ale já tohle mám jako i třeba jako zprávy. Obecně zprávy, já třeba nesleduju zprávy. Já taky nejsem to vymazal. Já jako spoustu věcí se ani nechci jako do té hlavy jako dát. Je pak teda blbý, že tam mám dick rating a takovýhle věci. Mm. Když u tebe asi. A mě to nepřijde. Takhle se někdo má vole tu ikonu e-mailu tam na tom seznamu a on tam má dick rating. Ne, takže jako spoustu věcí jako takový, jako o tom já vůbec jako nevím, ani jako do toho nezabrušu, nechci jako... Aby si nemusel vybrušovat. Abych nemusel vybrušovat, přesně tak. Jako já tomu naprosto rozumím a souhlasím, taky mám spoustu věcí, o kterých vlastně se radši o to ani nezajímám, protože by tě to mohlo potom jako někam vést úplně, kam bez v podstatě ani nechceš. Takže jako dark web taky jsem o tom slyšel, ale říkal jsem si jako, co tam budu dělat.
Já jsem jako, si, jako ne, že bych tam chtěl jako vyloženě vlíst. No zajímá tě to. Jo, ale něco si o tom přečíst a ani to jsem nechtěl, ty vole, radši. No to jako... jsme, hele, my jsme v 9. třídě a ve 8. dělali, že jsme se koukali na rotten.com a tam byly, tam byly rozstřelený hlavy lidí, třeba co si prostřelil u brokovnicí, nebo týpek se rozstřel ve Ferrari a byl tam prostě, byly tam všechny věci prostě úplně. Ale prostě je to zajímalo, mě to přišlo strašný. Já jsem se na to, kámoš, ten se u toho úplně bavil, říká, ty čum, to je nejlepší. Já tam u toho seděl, no. Úplně říkám, ty vole. Protože jsem hrozně empatický, takže jsem si úplně jako představoval, jaký to musí celý bejt, víš co. Mm-hmm. Ale to jsou přesně ty věci, že to vlastně jako ani nepotřebuješ vlastně vědět. Jako víš, že to existuje, ale nemyslím si, že by si to potřeboval úplně jako vyzkoušet. Ale teď mi teda řekněte, když jsi tohle to zmínil, když třeba jste někdy jeli kolem nějaký dopravní nehody, jste ten typ člověka, který se tam jako na to dívá, nebo radši prostě jako si dáte ten pohled? Já jsem tak něco mezi. Já koukám jinam. Mě to strašně jako chci se tam kouknout, nebo ta zvědavost, ale vím, že mi to zničí prostě. Jo, to jsou ty samý ty videa, když vidíš nějaký takovýhle jako opravdu jako kórový věci, hardkorový, kdy prostě někde je úplně rozšvihanej a to, tak mě to ovlivní potom jako na strašně dlouhou dobu, jakoby to furt mám jako někde v podvědomí. Hmm. I když mě to jako, chci se na to kouknout, že se tomu teďko vyhybám, jo, prostě nechci tyhle ty... Tak to já se podívám a jdu dál. Jo. Tak jako jo, že vystoupíš. Hele, vem si, že jezdí skejtový závody. Ale já jsem nejel okolo dopravní nehody takovýhle charakteru, že bych musel jako hele, vem si, že jezdí skejtový závody a odjel jsem jich fakt jako kreténa. A ve spoustě z nich se někdo zraní a fakt blbě. No ale ty musíš pak jet dál. No, třeba Maxi, jsem neuměl. Třeba Maxi vyrazil zuby v tom Havířově a já jsem měl po něm další trik. No musel jsem jet a udělal jsem prostě krůk no kick. Ale prostě se musíš od toho odosobnit, což je docela zajímavý, protože říkám, že jsem hodně empatický, ale to pak musí být ta lajna, kdy prostě si řekneš, hele, jasně, zjistil jsem, jestli je v pořádku, prostě jasně, bohužel se stalo něco blbýho, ale samozřejmě pak, když je někdo někde mrtvý. Já se na to podívám, jakoby, když jedu okolo, ale nezastavím a nedělám tam, nenatáčím si to, ty věci, což dělají některý lidi taky. Záleží jako mimo mísu úplně. Na charakteru té věci, že jo? Tak jo, jako Max si tam odplivnul dva zuby a ty si potom no, nějaký... Kousl točku jít, ty než... No jasně, ale není to nic fatálního, ale kdyby si tam zlomil páteř, tak prostě už to skončilo. No jasně. A tak jako já jsem nejdřív zjistil, jestli je v pohodě a pak jsem si řekl, dobrý, no tak si to prostě dojedu. Ale to nebyl jediný případ. Těch případů, který jsem v životě zažil, týpek si tam rozlousknul hlavu jak meloun úplně na závodech a pak ještě... A nikdo se neptá, jakoby potom, jak ses u toho cítil, víš, a proč si neudělal výsledek. A to už se ti nikdo nezeptá, protože týpek si tam rozbil hlavu, ty vole, a jakoby, no a co? My potřebujeme, aby si přivezl výsledek, víš co? To jsou už potom jako věci, nikdo se neptá na tu historii, na ten průběh, co se tam všude dělo, prostě každý tenhle výlet má nějakou svoji jako historku, když to řeknu, jako i ty závody a všechny, protože, ale nikdo se tě neptá, prostě výsledek je důležitý, je hotovo. Jak to máte teďka třeba, když koukáte jako na skateový videa a teď jasně vidí, že týpek, to mě napadlo, týpek jde na držku, jo, že prostě vyskočí a kousne se mu to na railu. Já v tu chvíli zavírám oči a prostě čekám a jenom jako... Nebo no, jo, jedno... A už stává. Jedno poločko. A oni ještě na některých videích to opakují třikrát, jako... Já třeba znám lidi, kteří jako... Ty vole, to byla držka, čum na to, ty vole. Já to nemůžu vidět. Já prostě úplně... Hele, my jsme dřív koukali na video, který se jmenovalo 911 a tam byly přesně tyhle držky. A doteď si pamatuju frajera, jak jede na nějaký vysoký zdi, chce z ní skočit a na konci té zdi je prostě šutr, o kterých se seká a padá dolů po hlavě a jako třeba ze 3 metrů. To teď si to pamatuju. Nebo frér skáče z gapu do silnice a najednou tam projede auto a on skočí do kabry a takhle si to tam jenom rozlouskne. A čuměl jsem na to a říkám, ty vole, normálně jakoby asi nevím, proč jsme si to vůbec pustili. Jako, co je záměr tohohle videa, ty vole? Nebyl v rámci tohohle i Škorpion? Škorpion tam byl. To je Škorpion, je klasika. No, to je to toho railu, jak se tam... To byl Ivan Hernandez, ne? Jo, Hernandez. A kde tam to bylo i vysvětlen, že je Škorpion a teď to tam bylo. Ale já, co jsem viděl, nejhorší držku. Ale bylo to vlastně při absolutní píčovině. To je vždy, tak bylo na, nebo často? Na videu od Big Brother, od Časáku. Ten loket? Number 2, ten loket. Tak to je, přesně jsem chtěl zmínit, že to je... To je nejhnusnější. To byl záběr, na který jsem se prostě koukl jednou a od té doby jsem vždycky přetáčel. Hele, normálně, já jsem si to... Když jsem si to od kámoše přehrával na kazetu, tak jsem si to normálně vystřih. Jo, to jsi udělal dobře. Bo. Normálně prostě týpek jede na switch backside grind, na takový lezíce, Sokrates Lil. Pak už točil nějaký videa jenom. A normálně prostě se mu to kousne a on jde takhle ne, na ruce. Ne, to podjelo mu to a on šel na loket. No. Jo, tak tak. A otočil si ho ale tak nějak. A ta ruka se mu normálně jako prolomila na druhou stranu. A pak normálně vstal a ta ruka mu takhle visela a on šel a řval. No. Jo, to jsem možná viděl někde. Hele, já jsem tohle viděl naživo a od té doby to nenávidím a říkám to všem, jestli chceš vědět nejlepší skateový trik, když neumíš na skateu, tak si na to stoupneš a někdo ti podkopne skate. Tak tohle přesně udělal týpek na základce frérce.
tý to podjelo, dává tam loket, no a úplně na druhou stranu, že jo? Říkám, ty jsi fakt kretén. Tyhle dislokace jsou hnusné. Proto říkám, nedělat tyhle sračky, jako by je to zbytečný, prostě jako je to sranda, zlá sranda, ale vůbec, ty ve, prostě. Hele, na tyhle ty píčoviny si dá pozor, protože já se snažím minimalizovat rizika, ne zvyšovat upřímně, jako to je taková moje myšlenka. No tak podkupávání skateu. To jsi šel sem, jo? Snažíš se snižovat rizika, když sem, jo? No, tak jako já jsem samozřejmě extremista, takže jako vím, na co si můžu troufnout. Hele, Martine, a jak jsi na tom teď třeba s potřebou močit? Protože já jsem... Ale budeš sedět, ale dobře, nevím, jak je to možné. No. Já koukám na každou vteřinu těch hodin. Já taky v pohodě, kámo. Já taky. To je ten jedinej, vole, pochcánek, který tady trpí, ty vole. Ty se tady pochcál, vole. Tebe nakoplo to vylitý pivo, viď? Ty vole, já opravdu trpím, ale já trpím už 20 minut. To je to nejhorší. Já byl ještě předtím, než to začalo. Mohli bychom se teď třeba bavit o nějakých výletech k vodě. A když jako hodí, dostane se něco? No byl jsem teďka surfovat v LA, právě, že nám popršelo. Host může, ty nejseš host. Jsem, já jsem tady furt host, upočkat, pomluvám. No teď to půjde na všechny, že jo, teď to půjde normálně jako no, peše, půjde peše. No. Já jenom teda se chci vrátit ještě jednou k tomuhle, co ty jsi říkal, jak to máme s tím, když vidíš někde nějaký takovýhle crash. Já to mám hlavně u kotníku, když vím, že tam bude kotník nebo něco, protože to je takový nejvíc, co si dokážeš vybavit tu bolest, že jo, nebo takový to, co se v tobě jako odehrává. Tak v tu chvíli jako zavírám oči, protože nechci prostě vidět, protože s tím pohledem se mě vybavuje i no má ten pocit. No a to si myslím, že je největší, problém, že je největší problém, protože jestli se s tím jako začneš stotožňovat, tak to jsou ty věci, že ty si to začneš představovat, cítit to, no a pak se ti to stane. A to si myslím, že byla vlastně i docela éra stalinských lidí, že prostě dřív měli všichni kotníky, ale furt, ale protože si to navzájem jakoby furt ukazovali a furt se o tom bavili, tak všichni měli kotníky. Já to zaťukám a doufám, že se to nestane, jo. Já prostě s tímhle problém nemám. Udělal jsem si kotník párkrát v životě, ale tam nastali lidi každý 14 dní, každý měsíc, nevím, 4x, 5x za rok, prostě furt kotníky. Ale teď tím, že si to jako představuješ, vizualizuješ, stejně jako když se podíváš na škorpiona a budeš o něm přemýšlet, no tak co si myslíš, že se ti stane? Jasně, že pojedeš a dáš si prostě největší a škorpion přijde. Fakt, protože si to vizualizuješ, a ta vizualizace má životě proto, velký proto já, smysl. Proto já jako, když tak nějak jakoby vím, že to tam bude, tak radši odkláním pohled. Mm-hmm. Nechci si to právě, víš, jako by... Jo, já si to nepouštím milionkrát, jako nebudu se koukat, no, tak týpek, no. Hele, čumek, se mu láme ta ruka, ty vole, úplně bomba. No, takže ne. Jako... To já třeba sadomasochistickýho kámoše, který tenhle ten prolomený loket, o kterém jsme se bavili, tak normálně si pouštěl zpomaleně. No, a ještě auto. Ty vole, čum, jak se mu tam vole, napíná ta kůže mezi těma kusma. Jaká, ty vole, vypni to, no, ty vole. To, jak jsem říkal toho kámoše s tím Rotem, ten se prostě rotem.com, tam prostě frér rozcelený v lambu, normálně zbytek z ničeho a frér, ty vole, čum, až ti si to přibližoval úplně, dělej. Říkám, hele, a jinak seš v pohodě, jako. To jsme byli děti na základce, víš co, a tak to už asi jako o tobě něco začne svědčit, no. No, a takže se, zdravíme Michala. Když jsme se třeba, když jsme se třeba bavili o těch kotníkách, tak já jsem jich měl fakt nespočet, ale udělal jsem si jeden, udělal na Stalinoj, měl jsem dva, ale ten mám je furt. Máš. Ale udělal jsem to na Stalinoj a prostě jsem na Stalinoj, tak jsem si to omotal prostě obinadlem. A skytoval si dál. A skytoval jsem dál. Nice. Přijel jsem domů, už jsem kulhal jako svině, z nádrží jsem sotva došel, ale prostě je mrdám na to, pohoda. Tyba, ráno jsem se zbudil a normálně jsem měl nateklý i chodidlo. Jo, úplně nasráč, prostě všechno v piči. Říkám, no, ty vole. A teď naši jako moc jako nemuseli skejtování, takže jako úplně jsem jako předstíral jsem, jako, že to nemám ze skejtu, ale nepovedlo se mi to. No a šel jsem na moje doktoro a on, a normálně mi to nad kotníkem mě rozříz nohu. Ne. A takhle mi to začal mačkat, vole. Oh, takhle. A vymačkal mě z toho úplně brutální hromadu černých sraček. A pak mě tam strčil drenáž, no má jeden obvaz, že jo? No vlastně, no a, musí to. A chodil jsem obden na převaz a ten obvaz mi z toho furt tu krev tahal. Ty vole, to bylo... A já jsem takový pozitivní, tak víš, co je na tom hezký? Ta láska k tomu skateboardingu. Že jsi udělal takhle obrovský zranění a stejně si ještě skateoval. Jako chápeš? No, to... Jako to je hustý. Proto... Ale dřív to tak bylo? Dřív jsme tak myslili, já jsem prostě, kotníka, já jsem za 3 dny jsem mošel rozskateovat. Já jsem prostě měl obinadlo, furt jsem ho vozil sebou. Jo, mě třeba vypadávalo rameno, prostě ze skateu. Jo, měl jsem to asi třeba po 10. Tak zdravíme Adama Lukase. Tak já jsem si normálně Já jsem si bral normálně obinadlo a stahoval jsem si, protože mě vypadalo při tomhle pohybu. Takže udělal jsem manuál a to rameno bylo venku. Takže jsem si normálně vzal obinadlo a tu ruku jsem si stáhnul, aby se mi zvedlo maximálně sem. Na Denivé. A prostě jsem skejtoval, jo.
Stejně jsi nemohl, vole, neměl jsi rovnováhu, že nemohl zvednout ruku, ale prostě já skejtuju, ale hovno, prostě dělá, taková troska, vole. Tak 10 kliků denně by tě já jsem měl malé jamky, mě říkal pan doktor potom, že se nedíví, že mi to vypadávalo. Malé jamky. Hele, že mám velký kloub, malou jamku, ne? Rozumíš? Ty malá jamko. krásná story, ale vlastně ty jako bys mohl povídat o tom, když jako člověk má zranění, který ho... No, jedna věc je mít zranění. Jedna věc je mít zranění, druhá věc je jakoby, když máš něco v sobě od základu prostě jako jinak. Jako chlast jako broš, jo, nebo. Ne, myslel jsem, že když máš jako malou, prostě když máš jako malou jamku. Malou jamku a malou kost, tak prostě jakoby máš tam asi jako jistý předpoklad k tomu, že ti to bude vypadávat, ale ke všemu funguje to, že prostě opravdu když cvičíš, tak to můžou držet svaly za jakýchkoliv podmínek. Proto jsem říkal ty kliky. No jo, to přesně jako že na to. Jsem tě nepoznal dřív. Na to právě navazu, no. Ale já jako jsem opravdu. Taky zrakl všechny jako vazy, klouby to. No, já jsem měl přetrhan vazy v levém koleni, postraní. A vlastně jako byl jsem u doktora Dvořáka, který ho zdravím. Nevím, jestli se na to bude koukat, předpokládám, že asi ne, ale je to jeden z nejlepších doktorů jako v České republice na kolena, který dokázal zpátky vrátit strašnou spoustu lidí a on mi říká: "Hele, já ti to zoperu, ale nic ti to nepomůže. Ty prostě potřebuješ posílit ty svaly a budou ti to držet svaly a nic jiného ti jakoby tomhle nepomůže. Proč když půjdeš na operaci, tak nestihneš jako potenciálně olympiádu, nestihneš vůbec ty kvalifikační závody a to koleno bude tak 2 roky, nebo ta noha bude prostě slabá. Z toho důvodu, že ti ochabnou ty svaly. No jasně, ale protože než se to celý dá dohromady, než se to spojí, než tam začne všechno fungovat zase tak, jak má, a to ještě musíš chtít, aby to fungovalo. To, když si budeš říkat, že to bude blbý, tak samozřejmě tam budou různé překážky. Takže mi říkal, že když mi to zoperuje, ale že to nebude v pohodě. Že to musím sám dát. No tak jsem chodil, to jsem začal být v Olympu a vlastně jsem tam byl na každý den jsem tam trávil třeba 4 hodiny. Šel jsem vždycky na rotopet, jezdil jsem nohou jenom do určitý fáze, což je prostě zase úplně protichůdný, když jdeš k doktorovi normálnímu. Ne, nesmíte s tím nic dělat. Ani na to nechoďte, nešlapejte na to nic. Vůbec. To je nejčí blbost. Ty prostě musíš okamžitě začít nějakým způsobem lehce zatěžovat, lehce protahovat, nebo jako neříkám teda s přetrženýma vazama úplně jako že hned protahovat, ale něco s tím musíš dělat. To nemůže jenom ležet, no, protože rozhodně to potřebuje pohyb, aby se to vyživovalo. No jasně, no přesně proto já jsem to rozježděval na rotopedu, takhle jsem mohl jenom nohou dělat tam zpátky. A každý den se to zvětšovalo. Nebo to stačí začátku. No, tam si třeba potom dáš tenisák, dáš si ho vlastně pod tu nohu a jenom zatínáš ten sval, aby se jako dotknul toho. Vlastně, no. Přesně tak, no ale díky tomu, co jsem dělal celou dobu a jenom jsem tomu věřil slepě, protože nevíš, že si to pomůže. Ale věřil jsem tomu, tak jsem to prostě dělal. No a pak jsem byl takhle nadovolený, furt a nic s tím nešlo. Prostě jsem cítil, že to koleno je furt v prdeli a jakoby s každým, když jsem se jako do toho kolena, když jsem do toho dal nějakou váhu, tak jsem cítil takový pnutí ze strany a furt jsem dělal to stejný, věřil jsem tomu a představoval jsem si, jak se tam spojou. Oni mi říkali, že ty šlachy sami spojí a že začnou se fungovat. A jsem si to představoval, jak to jde dohromady, jak se to tam spojuje. Fakt jsem jako řeknu takový jako různý meditační fáze. No a pak prostě jednou jsem byl nadovolený a takhle si stoupám, pokrčuju se a říkám, ty vole, normálně jako se pokrčit. Síla mysli. No jako vážně. A tak to jsem dokázal nejenom s tímhle s tím, ale i před tím, co jsem měl zlomenou nohu v obě dvě kosti. Taky mi řekli, že už nikdy nebudu chodit. A dělal jsem to úplně stejným způsobem. Prostě jsem jenom přemýšlel nad tím, že ty věci tam jakoby fungujou, že se spojujou a to tělo je neuvěřitelný stroj, který dokáže udělat přesně to, co chceš, ale musíš nad tím přemýšlet. Když to necháš bejt a když si říká, o, dobrý, no, tak on se s tím něco stane. Tak to bude trvat nesmyslně dlouho. Ale když cíleně budeš myslet na to, jak se ti to uzdravuje a co se s tím opravdu děje, tak to tělo tomu dá ten fokus a začne nad tím fungovat. Psychosomatický to je. No, jak jsi mluvil třeba... Ne, jako je to jako vážně mi to tak funguje úplně se vším. Jak jsi mluvil třeba o tom tenisáku, tak si vzpomínám, že měl nějaký dokument o Kobe Bryantovi, který si urval achilovku. A ten, to viděl, a ten potom zvedal jakoby ocelový kuličky, asi takhle velký, jo, no. Prstama na nohách. Jo, že tím taky prostě zní jako pičovina, jako urval si achilovku, proč bys dělal jakýhle věci, ale tam prostě ty svaly jsou tak propojený, no jasně, tak to jde hlavně, funguje. Že jo, ta noha jde dozadu a to jsou různý, přesně, hele, třeba na skateu je hrozně vtipná věc, že všichni vůbec jako, nebo spoustu lidí nemyslí na to, hodně teda holky to mají, že by si prostě měl dávat kolena ke špičkám. Protože si jinak kurvíš úplně celý nohy. Ale špičku si všichni představí, že na noze je to palec, takže vlastně všichni dávají ty kolena jako dovnitř, nebo ne všichni, ale hodně jako se to dává jako dovnitř. Přičem. Když se pokrčuješ celkově, když děláš jakýkoliv triky, nebo když dopadneš, tak všichni jako, nebo hodně lidí prostě dává ty kolena jako dovnitř, což je jako nejhorší jako věc. X. Protože... Takže vlastně... Přesně, Xka.
Takže si... trend? McClung? No, ten trendy věci, to jsem jasně... Ne, já myslím trend McClung. Jo, trend McClung, no ale trendy to bylo taky chvíli, já jsem to taky jednou dobu dělal. Než jsem právě zjistil, že to úplně... X-ko jsou nejhorší. No, mně se to jednou dobu líbilo. Vidíš, že to bolí, ale... No, jako Jordan to dělal, když střílo. No, ale já, čím jsem... Myšlenka byla taková, že prostě... má to nějakou fyziologii ty nohy, nějak jako fungují a nějak jsou nastaveny. A ty k tomu musíš nějak přistupovat. A pokud tomu nějak nepřistupuješ, jakože třeba potom zvedáš ty kuličky těma nohama, protože ta šlacha je propojená až dozadu a jde nahoru, že jo, kachilovce, tak to je zase určitý typ cvičení a potom jako té mobility, co se jako snažíš, že jo, rozchodit potom, protože lidi umějí malovat nohama, že jo, umějí hrát i na kytaru, takže nohy dokážou úplně to samé co ruce, akorát jako by si nedokážeš představit, proč o tom nepotřebuješ představit, nebo nepotřebuješ o tom přemýšlet tímhle způsobem. Ale že prostě, když se nad tím zamyslíš celkově, tak je potřeba myslet i na to, že ty věci jdou dělat i jako správně. A nejenom tak, že si myslíš, že to jako děláš správně. To je prostě myšlenka celý týhle věci. Víš, že prostě ty X-ka, to je ta X-ka. Jo, že to je hrozně skvělý, ty vole trendy, ale nemyslíš už na to, že si kurvíš ty vole normálně menisky a že postranní šlachy ti jdou úplně do hajzlu. Prostě ale je to pro tebe trendy. Ale Martine, jako ty si nemůžeš říct, budu se odrážet a dopadat do X. To prostě no. Je od přírody. To jde, já jsem to dělal. Já jsem to schválně dělal. Já jsem schválně dělal X-ka. Protože se mi líbil to litru džilo. Dobře, tak pojedeš a uděláš, vole, nohel z 12 a budeš si u toho dopadu říkat, tak a teď musím za X-kovat? Jo, můžeš udělat úplně, co chceš. Jestliže u snowboardingu jde to, že na skateu to ještě zatím není, ale na snowboardu, když mácháš rukama a lítáš a letíš, tak máš za to minusový body. Takže můžeš naučit i lítat se, jako dělat trik a přitom ovládat ruce. Na skateu je to pro nás nemyslitelné, protože jsme to nikdy o tom nepřemýšleli. Ale ty se můžeš i takhle stejně naučit stylově dělat nějaký dopad. U těch rukou mi to přijde jako ovlivnitelnější. Všechno, můžeš si ovlivnit svůj styl. Protože jako spousta lidí napodobovali styl, vole, Appleyarda a třeba, že jo. Apple byl nejlepší, ale on je to byl, a taky, ti to, bude, přijde, a taky ti to přijde vlastní, že jo. Stejně jako ten z Bakeru, taky ten Antoine prakticky. Dixon. No, Dixon. Ten prakticky nepotřeboval ruce, že jo. Ten vždycky, vole. No Antoine, no ale to je nejúzčí. Ale spousta lidí to napodobovalo, čili se snažili to tak, jako ty dopady a tohleto. Ale přijde mi, že u nohou, na který je v moment dopadu vyvinutá strašná tíha, prostě tohle, že nedokážeš ovlivnit, jakým směrem ti ty nohy budou, ty kolena budou směřovat si dovnitř, ven, nebo to, že to je prostě přirozený. Ale vem si třeba kardio. Jak dopadá? No, to není X, to je nějaký XL. No, jakože on má takový jakoby dřepu úplný, že jo? To je fetlo. Takový očko. Takový. Ne, se unikát, víš, že jakože taky jako, si myslím, že konkrétně tohle by se asi dalo jakoby napodobit, že by se na to jako myslel, budu dopadat nějak víc jako... No dobře, ale řekni kardiovi, hele, dopadej jako Reynolds, nebo víš, jako nohy od sebe, prostě úplně tohle. No, druhá věc toho, když jsi na to navyklej. Nebo nenaplý nohy třeba. No to jo, jako, druhá věc je, když jsi jako, na to jako navyklej a začít dělat jinak, jako no to extrémně jinak. To se bavíme o návykách. Návyk, každý návyk může změnit. Ty triky, jako. Každý návyk může změnit. No, protože takhle, ty jsi třeba taky, jako... Sám jsi to teďka říkal, že jsi taky měl nějaký období, kdy jsi jako napodoboval, že jo? Jo, jasně, jako no jasně. Tak jako... A zároveň v poslední době, třeba u tvých dopadů, bylo vidět takový jakoby prosezení, nebo takový prostě... Protože jsem začal využívat ty nohy tak, jak mají fungovat. A to je to, o čem mluvím. A teď zrovna včera jsem dělal nohlý big spin na Stalinu ze skočky, z takový přes tam v tom dolním patře, jak je tam ta skočka přes toho velkého lofase nějakého nebo co to je. A dopadáš docela z výšky potom. No ale jako a dopad jsem přesně a jako když dopadneš, tak jsem ty kolena dával od sebe, protože ti to umožňuje jednodušší dopad. Začal jsem ty nohy používat tak, jak jakoby se mají používat, tak jak jsme byli zkrátka si vymyšlený. Tlumil dopad tím, že no, dělám, si víc to, pokrčil dělám, nohy. Dělám to vědomě jako celý. Dělám, no to jo, ty můžeš do hlubšího podřepu to vědomě, ale neovlivníš to, jestli se ti kolena rozjedou, nebo je dáš dovnitř. No ovlivníš, protože buď ti dáš dovnitř, a nebo je dáš ven. Martěz, chci vidět, půjdeme spolu na desítky a ukážeš mi oba dva způsoby. Kolena dovnitř. Musí být desítky, kolena. To můžou být jenom na zemi. Na zemi to je možný. Všechno počínaje, se začíná na zemi a to, co umíš na zemi, potom přenášíš buď ze schodů, na zábradlí, na bedny, začínáš vždycky na zemi. Myslím si, že v moment, kdy dopadáš... Já jsem to dělal. Já jsem to dělal, takže vím, o čem mluvím. V životě jsem tě neviděl, že by si dopadl do X. Jo, dělal jsem to. Ne. Jako podřep a větší podřep a ještě větší podřep, OK. Jo. Ale do X. Ale můžeš ovládat úplně cokoliv, jestliže můžeš... jako, jestliže se lidi můžou dopadat do Včka, tak můžou dopadat i do Xka. Je to jenom o tom, jak si řekneš, že chceš dopadnout. To je jenom o postavení nohou. Chápeš? To je jenom o tom, že si to vychytáš. V tom případě by si mohl, vole, vychytávat jakýkoliv styl. No můžeš.
S tím já jsem naprosto jako stotožděný. Tak jako, jsou lidi, jako je Tory Padville, který tvrdí o tom, že má odporný styl, sám to řekl, nebo něco takového. Protože na tom nepracuje. On nepracuje na tom stylu, on dělá jenom triky a je mu úplně jedno, co se děje se zbytkem toho těla. Ale sám je nespokojený s tím stylem, tak by mohl si říct, hele, OK, chci mít styl jako Apeliar nebo Martin Peck. Tak prostě... jeden z nich. jeden z nich, je to to samý. Martin to napodobil dobře a měl by dobrý styl. Jenomže na tom nepracuje. Styl si můžeš naučit. Máš tomu a nějaký to si tebou nemůžu souhlasit, styl se nenaučíš. Máš předpoklady k tomu nějaký... Ty jsi měl vojak živat dobrý styl. Dobrý, toto, že ho pak přehráváš ten styl, nebo jako upravuješ... No já neříkám, že to musí být 100%. Na základě toho, že tvůj vzor, jestli to je takhle, tak ty upravíš triky, upravíš trošku ten styl a tohle. Ale vždycky jsi měl dobrý styl. Prostě tvoje tělo vykazovalo dobrý styl a ten ses nenaučil. S tím ses narodil. Tak to prostě je. No, styl se myslel jsem na to, co dělám, jak dopadám a jak se jasně, to tělo chová. Ale upravil jsi trošičku třeba nějaký pohyby končetin. Ale styl, projev celkovej nemůžeš ovlivnit. Styl nejde naučit. Jde ho vyjezdit, nějakým způsobem posunout. Ale jsou lidi, co budou mít začnou se špatným stylem a budou mít vždycky špatný styl. Když o Tury. Sorry, že to říkám takhle na otevření. A ne, nejde jenom o Tury nebo tohle, ale jsou lidi, kteří umí... Ale já ti to vysvětlím úplně jednoduchým způsobem. Je to o tom, že na skateu spoustu lidí třeba začne skateovat tak, že ohejbají záda a tím se drží jakoby celý ten styl. Zdravím Aleši Bublu. A já jsem třeba teďka začal jsem na tom hodně právě bazírovat tím, že vlastně naopak ty musíš mít rovný záda, vystrčit prdel a opírat se pořádně do nohou a tím pádem se ti okamžitě markantně změní styl. Takže když změníš jenom tuhle jedinou věc, teďka kterou říkám, tak z toho lidi, kteří mají vohnutý záda a jenom propnou tu prdel, já nevím, někteří to třeba nemůžou udělat, protože mají nějaký třeba fyzický predispozice špatný. Tak ale už jenom touhle jednou věcí se ti ten styl zlepší. Neříkám, že budou nejkrásnější na světě, ale říkám, že se na tom dá pracovat a můžeš to vědomě změnit. Prostě to jde. Do jisté míry. Já jasně, no, to říkám. Já neříkám, že budou nejlepší styl na světě. Ale rozhodně je to jedna z věcí, která je ale to. Nejtěžší, teda když už bych teda přistoupil na to, že máš pravdu s tím stylem, tak si myslím, že to je to nejtěžší, co se dá na skateu formovat nebo měnit. A to je styl. Jo, to já neříkám, že to není lehký. Teda, že to je lehký, ale hlavně styl, jako úplně styl podle mě vychází úplně z tebe samotného. Což znamená, jak přemýšlíš, jaký seš člověk. Takže je to projev takového balíčku, jo, co seš. Jo, je to tvůj projev prostě. Je tvůj projev, jakoby, jak seš i sám se sebou spokojený nebo ne. Prostě to je to... To je jako ta fyziognomie. Protože v tu chvíli, když nad tím nepřemýšlíš, tak to z tebe vyjde jako automaticky. No ale můžeš nad tím přemýšlet. Stejně jako, že se můžeš naučit chovat. Taky se můžeš naučit chovat i v případě, že jsi úplně nasraný, ale vypadáš úplně klidně. To jsou prostě věci, které jdou naučit. Je to těžký, ale jde to. Mm-hmm. Takže i styl jde naučit. Je to hodně těžký, protože jak říkáš, a jak jsem teďka řekl, já jde to do hlouby jakoby tebe, ale jde to naučit. Prostě jde se přetransformovat. Stejně jako, že negativní lidi můžou být pozitivní. Je to prostě jenom o druhu přemýšlení a řešení té věci. Když to neřešíš, no tak se něco bude dít, jo. Někdo se soustředí třeba jenom na triky a někdo to bere jako celek. Jak se cítíš v tom prostě, když to odjíždíš a jako já to beru jako balíček a když něco odjíždím, jak se v tom chci cítit dobře, víš co, jako hezky, aby to bylo, abych si to užil prostě, jest, teď jsem to odjel. A tak to i vypadá asi, já nevím. Prostě součást toho celého. Dobrá. Let's go. Zajímavá výměna názorů. Já se ještě vrátím, jak jsem zmínil toho Ryšu Turiho, aby jako náhodou, kdyby to viděl, že prostě já si myslím, že on kdyby měl styl Apeliard, tak má ty výsledky na těch závodech ještě. No jasně, a teď jsem, ale proto jsem řekl ty vohlý a kulatý záda. No jasný. Když kdyby začal ten styl měnit, tak by samozřejmě mu začalo dělat problémy, dělat jako nějaký triky. Ale to jde jenom ruku v ruce s tím, na to si zvyknou. Hele, teďka jezdím s Tobiášem, trénuju ho a Tobiáš dělal tohleto. Takže stylová věc, ty vole, úplně strašný. Naučil jsem ho, aby dejchal, když jako dělá normální věci, aby se v tom trošku jako víc uvolnil. A teď se mu najednou o 20% zlepšil styl, protože nedělá tohle, když jezdí a není tak jako křečovitý, protože se v tom dokáže trošku víc uvolnit. Hmm. Takže Ryšo, kdyby z tohodle udělal tohle, tak to bude zase úplně jiný projev. Myslíš, ale ty lidi to neřeší. Že by mu ty triky jako šly stejně? Kdyby se na tom začal, jako, kdyby řekl, prostě, a teď bude jít takhle. Musíš tomu dát prostě ale dokonce jo. I u Pírod jsem viděl rozhovor, kde on řešil, jak právě přesně... Jak jsi byl u něj doma, jo? Byl jsem u něj ve skatesite, ne doma přímo, ale u něj doma ve skateparku, ano. Jo, jo. A i Pírod řešil, jak právě dávat ty kolena právě ke špičkám a jak jako fungovat na tom skateu, aby ses vlastně jako co nejmíň škodil. Takže prostě řešej to i lidi, kteří mají nejlepší styl na světě, víš co, podle mě třeba. Jasně, ale
To není jako, Pírot zase měl, i když nedával špičky, kolena ke špičkám, měl prostě jeden z nejlepších stylů. No jasně, máš predispozici, máš nějaký předpoklad, ten je jasný, ale furt to můžeš nějakým způsobem změnit. Takže Rišo může změnit. A zároveň já jsem mu to osobně sám říkal kdysi. A zároveň tohle to je subjektivní věc, že? To je prostě, no, ale to musíš to, jak vnímáš styl někoho, nebo jak vnímáš svůj styl. Ale to je stejně jako, že jsi debil, ale chceš se změnit, no tak se z tebe stane lepší člověk. No tak stejně můžeš změnit i styl. Prostě jestli jde změnit takováhle věc, tak jde změnit i styl na skateu. A ono to jde teda docela ruku v ruce. Jako. A tak když už jsme u toho Riša, tak on na tom asi taky dělá, když začal jezdit s Vintrem, že? To určitě. Na pojďme, stylu, pojďme uzavřít stylovou otázku. To si asi odskočím na záchod. Pojďme, minutu to vydržíš. My už se stejně chýlíme ke konci. Pojďme jenom tady tou stylovou teda část ukončit jenom otázkou takovou, jako, aby to bylo pozitivní na závěr. Kdo v Čechách tě, co se stylu týče, v tuhle chvíli baví nejvíc? Vzhledem tomu, že vy dva jezdíte aktivně, úplně nejvíc. Hele, hrozně hezký styl má Jirka Hronek určitě. Jeden z nejlepších, jako si myslím. Mně se teda nelíbí, když ty triky jako vyzevlí, ale líbí se mi, když to jako fakt chce. Protože si pamatuju, když jezdil ještě pořádně daily a dělal kickbacks mi na kick from Feeble a vypadal jak český čas Ortiz. Prostě bylo to úplně super. Kuba Oster měl vždycky skvělý styl, Horf měl vždycky skvělý styl. A v současnosti vzhledem tomu, že moc lidí jako nejezdí jako nějak aktivnic, tak je to těžký. No. Arnoš měl relativně docela dobrý styl. Jako zkus někoho z novejch, jestli tam je. Pepa Typa nic ne. To taky už není novej úplně. Mm-hmm. Ne? Taky není novej už. Vole, Pepa není úplně nejnovější týpek. Hele, teďka jsem viděl hard flip na Magbě od Kumeta, týpek z Českých Budějovic. A líbilo se mi to, tenhle frér maká a proto má moji podporu, takže tohle zmíním. Okay. To zase dá reklamu, vole. Nefávně se jako líbilo. Mně se líbí lidi, co prostě makají, co se snaží, co se drtí. To je prostě, jakoby, to je moje cesta. Ta se mi líbí. Super. Dobrá, takhle teda na hlavní část mám to, asi stačí. To stačí, jo. Ještě pivko mám, tak je to dobrý. Tak. To už bylo teplý, ne? Neblází. Já jenom připomínám, celou dobu tady je před námi Skateback, Skate Family, Pocket, je to vlastně verze Pocket, kterou můžete vyhrát u nás na herohero.co/podcast-switch. Když jste sledovali tuhletu epizodu, nebo bonusovou, která je na Hero Hero, tak budete znát i odpověď. Takže tam můžete tenhle ten back vyhrát. Z dnešní epizody je to takhle všechno. Martine, chceš něco na závěr zkázat? Máš tady svoji kameru. Jezdíte na skateu, bavte se, když nejezdíte na skateu, tak prostě buďte v pohodě. A když jezdíte na skateu, tak nebuďte v pohodě. Když jezdíte na skateu, tak buďte taky v pohodě a když nic neumíte, tak se koukejte a snažte se něco naučit. Tak, koukejte a snažte se něco naučit. Zároveň, když koukáte, tak můžete samozřejmě i tuhletu epizodu třeba volajkovat, pokud se vám líbila, pokud vás něco zajímá, napište do komentářů, odpovíme vám. A pokud chcete slyšet i bonusovou epizodu, tak nezapomeňte odebírat naše herohero.co/podcast-switch. Děkujem, že jste dokoukali až sem, děkujem i tobě, Martě, já děkuji i vám, pánové. Ahoj. Rád jsem vás viděl, kluci. Ne, on nesnad poprvé v životě ožrali, ne? Co moje, no? Jsem napil Plzně, vole, konečně to funguje. Jsem nikdy ožrali nebyl, a se právě snažím celý život. Tak. OK, takže díky a mějte se zase příště. Čus. A papa. Ahoj. No, tak ty z toho řekl teda, ty vole, papa, vole. Papa je hezký, vole.